u nového vydání pořadu Parkside Tooltalk. Je tolik příjemných věcí než sekání trávníků. Proto si dnes představíme robotické sekačky Parkside. Parkside nabízí dva modely robotických sekaček. Obě robotické sekačky začnou sekat, až to budete chtít. Mají individuálně nastavitelné časové rozvrhy, jsou plně automatizované a můžete je takhle nechat sekat až dvakrát denně. Mým favoritem je model Smart. Tahle sekačka je kompatibilní s aplikací Parkside. Sekání si tak můžete kdykoliv řídit sami z aplikace i mimo naprogramovaný časový plán. Sekačky jsou osazeny nožem, který rotuje v nastavené výšce sečení. Jsou vybaveny výkonným elektromotorem, robustním plastovým krytem a bezpečnostním vypínačem. Robotická sekačka je napájena 20V akumulátorem Parkside. Výška sečení je plynule nastavitelná a model také zaujme nízkou hlučností. Než začnete robotickou sekačku používat, musíte nejdříve položit vymezovací kabel. Součástí dodaného výrobku je mimo jiné 200 metrů vymezovacího kabelu, háčky pro upevnění do země a pravítko. Podrobný tutoriál s radami pro pokládku kabelu a další videa najdete na našich webových stránkách a na našem kanálu na YouTube. Sekačky ale umí mnohem víc, než jen automaticky posekat trávník. Například režim Spot. Ten umožňuje cílené posekání ploch, které jsou obvykle zastavěny nábytkem a podobně. Kromě toho můžete naprogramovat i posekání vedlejších ploch, což je praktické především ve velmi členitých zahradách. Přitom můžete definovat podél vymezovacího kabelu až 5 dalších výchozích bodů pro sekání. Díky tomu dostatečně posekáte i odlehlé části zahrady. Takže si teď můžete hodit nohy nahoru a nechat sekačku sekat. Užijte si svou zahradu. Zvládnete to.